Opavský Express je tady a já vás u něj vítám. Už 2 roky zveřejňuje na internetu Moravskoslezská policie edukační videa, která odrážejí realitu případů, které se dříve staly. Upozorňují například na domácí násilí, na bezpečnost na silnicích nebo na problematiku drog a radí, jak se do problému vůbec nedostat. Nově přibyla také videa na téma počítačová kriminalita. Policisté je představili na besedě se středoškoláky. V roce 2020 zahájili moravskoslezští policisté projekt s názvem Poradce policejní rádce pro bezpečný život. V rámci něj zavěšují na YouTube kanál videa, která zachycují konkrétní případy, se kterými se v praxi setkali. Nově zde přibyla videa, která popisují, jak snadno může člověk naletět falešným internetovým bankéřům. Jako jedni z prvních shlédli snímek s názvem Podvodníci číhají, na tvůj věk se neptají, středoškolští studenti. Veškeré jednání patřičně okomentovali policejní preventisté. Policie určitě vždycky čerpá z toho vlastně, co řeší. Takže veškeré ty případy, které my jsme dneska prezentovali, tak vychází ze zkušeností, co policie vlastně v minulosti řešila. Druhé nově přidané video s názvem Mysli dřív, než vše nazdílíš, popisuje úskalí, která mohou vyplývat z posílání intimních fotografií, ať už známým nebo i cizím lidem. Momentálně je vzrůstající tendence vlastně těchto trestných činů i vlastně v rámci Moravskoslezského kraje nám tato trestná činnost narůstá, takže i proto vlastně my se snažíme zaměřovat na ten digitální svět. Nástrahy internetového světa ohrožují hlavně mládež, která se ve virtuálním prostoru pohybuje mnohdy neobezřetně. Vědí to také učitelé, kteří často se svými studenty na téma kyberkriminality hovoří. Věnujeme tomu tématu náležitou pozornost a za tu spolupráci jsme moc rádi, protože je to zase trošku jinak podáno. Projekt policejní rádce nabízí celkem 16 snímků, které přináší informace například z oblasti trestního a přestupkového práva, bezpečnosti řidičů, domácího násilí nebo nástrah na internetu a sociálních sítích. Dalším typem nezákonné aktivity na internetu je takzvaný hacking, tedy narušování dat a systémů. Většinou věci jsem už nějak však věděl, ale určitě bylo spousta zajímavých věcí. Mně nejzajímavější přišlo asi to, že někteří lidé se dokážou i na takové pro mě třeba osobně absurdní příběhy nebo vymyšlené příběhy nachytat. Videa, která vznikla díky finančním prostředkům z programu prevence kriminality Ministerstva vnitra, je možné vyhledat na YouTube kanále Policie České republiky. Opava bude hostit bienále mezinárodní varhaní soutěže Petra Ebena. Zúčastní se jí 30 mladých varhaníků z 11 zemí. Soutěž je 3kolová a všechna vystoupení jsou přístupná veřejnosti. Během příštího týdne vystoupí hudebníci v sále knihovny Petra Bezruče a v kostele svatého Vojtěcha. Letos poprvé se soutěž přesune také mimo Opavu, do hlučínského kostela svatého Jana Křtitele. Kvůli stavebním pracím bude od 22. do 24. října pro řidiče uzavřena část Jurečkovy ulice, a to z důvodu pokládky finální vrstvy vozovky. V rámci rekonstrukce se tady také opravovaly chodníky a modernizovaly inženýrské sítě. Jde o dokončení oprav celé ulice, její část už byla zprovozněna v září. Astronom Petr Horálek ze Slezské univerzity upozorňuje na meteorický roj Orionidy. Jde o prachové částice z Halleyovy komety uvolněné do atmosféry. Za jasného počasí bude roj dobře pozorovatelný od pátku do neděle vždy v ranních hodinách. Zřetelný bude na tmavé obloze, tedy mimo osvětlené obce. Originální výmalba vzniká v prostorách geriatrického a doléčovacího oddělení Slezské nemocnice. Výtvarník Zdeněk Škrlík ozdobil zdejší zdi pohledem na významná opavská místa a památky a tak přináší iluzi, že pacienti procházejí městem. Nemocniční zdi geriatrického a doléčovacího oddělení Slezské nemocnice zvou pacienty na procházku Opavou. Cestou po schodech mohou minout budovu radnice Slezského zemského muzea, minorického kláštera nebo spořitelny. Zdejší personál přemýšlel, jak pobyt pacientům zpříjemnit. Připomínka významných míst ve městě byla jasnou volbou. My jsme udělali i na oddělení mezi lékaři a mezi personálem takový brainstorming,
Hacking a z toho zešly vlastně tady tato významná místa o Opavě. Díky finančnímu přispění nadace Zdenky Žádníkové chodba ožila. Autorem nástěnných maleb je Libor Škrlík. Přemýšlet musel nejen nad stvárněním jednotlivých motivů, ale také nad praktičností. Malby totiž musí splňovat přísné hygienické požadavky. Používají se fasádní barvy a aby vlastně došlo k zafixování, tak se obrazy nalakují a vlastně ve finále jsou omyvatelné dezinfekčním roztokem. Jednotlivé obrazy maluje podle fotografií. Ke každému námětu jich má hned několik. Řešíme detaily, které člověk vlastně vůbec nezná, když neprochází ty památky, a ladíme vlastně názvy těch památek. Rozpracované dílo si zvědavě prohlížejí zdejší pacienti. Rádi pozorují, jak malíři roste práce pod rukama. Je to hezké. Jednoduché výtvarné motivy se objeví také na stěnách chodby vedoucí k pokojům. Po dokončení se toto výtvarné dílo stane důležitou součástí každodenního života na oddělení. Velmi často využíváme k rehabilitaci s pacienty nácvik chůze po schodech. Tato výmalba přispěje k větší motivaci. Takže pacienti mohou dojít třeba k minorickému klášteru nebo k muzeu. Prozatím výmalba končí v prvním nadzemním podlaží. Přáním je, aby pokračovala ještě do následujícího patra. V Opavě je ještě dost významných a krásných míst, na které se prozatím nedostalo. Slezské divadlo uvedlo premiéru oratoria Georga Friedricha Händla Země zaslíbená. V neobvyklém dramatickém stvárnění tohoto koncertního díla se na jevišti setkali s profesionály také malí zpěváci ze školních pěveckých sborů. V loni mohli diváci Slezského divadla shlédnout jevištní provedení Haydnova oratoria Stvoření světa. Představení Země zaslíbená Georga Friedricha Händla na něj navazuje. Oratorium vychází z biblických textů. Kde je vlastně všechno od okamžiku předpovědi Mesiáše, jeho příchodu na svět přes Ježíše Krista. Monumentální klasicistní dílo vzniklo před téměř 300 lety. Autor jej vytvořil za 24 dní a údajně během té doby nejedl a nespal. Původně jej napsal pro menší počet hudebníků a zpěváků. Až po jeho smrti bylo dílo upraveno pro velké orchestry a sbory. Nyní byl tento koncertní kus převeden na divadelní představení. Země zaslíbená je mezinárodním projektem podporovaným evropským grantem. Jako solisté se zde představili vítězové mezinárodní pěvecké soutěže, která se uskutečnila v Římě. V Opavě se k nim přidal divadelní balet, sbor a orchestr. A šanci dostali také děti ze základních škol. No, ty jsme dostali cirka v dubnu. Na konci června ještě proběhlo soustředění pěveckého sboru, takže pilně pracujeme cirka čtvrt roku na tomto projektu. Na jevišti vystoupily 30 malých zpěváků ze základní školy v Hukvaldech a v Opavě. Nemám takovou trému, když tam spím s více lidma, ne, že jako sám. Smyslem projektu je přiblížit vážnou hudbu mladým lidem. Je to opravdu i pro ty, kteří třeba první tón nebyli schopni opakovat, když jsme s nima začali pracovat. No a na konci studia to zpívají krásně, z paměti. Veškerý zpívaný text je pro lepší srozumitelnost v angličtině. Zároveň jsou promítány české titulky. A původní hudba je doplněná o hudbu současného skladatele Radima Smetany. Na jevišti je slyšet také mluvené slovo. Na cestě do Země zaslíbené se průvodcem stává herec Daniel Volný, který leckdy vtipně závažné téma odlehčí. A vlastně jim pomáhám proplést se tím příběhem a pochopit ty věci. Překládám to, co někdy člověk z těch árií úplně nepochopí nebo neporozumí. On ale jednou přijde a až se ukáže, bude to velké. Jevištní provedení oratoria Země zaslíbená najdete na programu Slezského divadla nyní každý den až do soboty. A touto divadelní pozvánkou se s vámi loučím. Na viděnou se budu těšit opět u sobotní premiéry.